Čau, v tomto videu si ukážeme, jak udělat výtah. Takže budeme na to potřebovat vrátka, sklo, redstone repeater a piston. Takže můžeme začít. Takže nejdříve, no a něco jsem zapomněl. Ještě jsem si zapomněl vzít stone. Takže, to se vám omlouvám, tak můžeme začít. Tak, nejdřív si uděláme nějaký rám takovej. No, a když potom to dodělám, tak většinou to někdy nevíde, takže byste tam potom nemohli nastoupit. Ale, takže teď to udělám ten blok a potom vám vysvětlím, co budu dělat dál. Takže, teďka tady budu dávat na ty rohy takhle pistony, aby to takhle bude, ty bloky budou jezdit takhle dokola a potom vás můžou vyzvíhnout nahoru. Takže dáme sem a ještě já jsem si to furt nezapamatoval. Asi sem? Ne, sem. Tak, takhle sem. Potom tady. Tak. A mám to dobře? Mám to špatně. Tak, takhle. A teď tam uděláme redstone obvody. Teda ty, takový ty, co furt, no, to víte, jste to viděli v prvním díle. Tak, si navedu. Teda, jestli to takhle funguje. Zřejmě ne. Nebo? Já jsem už na to levé, na tohle. A funguje to. Tak. Si uděláme takhle obvod. A budeme tam dávat 3 repeatery. Tak, jo, 3. Tak to předělám. Za to se vám omlouvám. Tak, budou tam 3 repeatery. A u tohohle to zatím potom ještě přenastavím, abych to doladil. Takže, tak. Ale když tak si to můžete místo toho skla tam dát i něco jiného. To je na vás, podle vaší fantazie. Takhle. A doufám, že to nebude trvat dlouho, aby vás to nenudilo. Než já jsem levej. No, tak. Tak. No, já neumím ani počítat. Za to se vám omlouvám, ale jsem už nějaký. Tak. No, tak tady si taky nastavím, ale potom to zase přeladím. Tak, teďka sem. Takhle. Tak. Jo, takhle. A tak. A stejně mi to zase nevíde. Takhle. Jo, teď to mám dobře. Tak to zase dám. A už nám zbývá jen tehle. Tak. Takže to takhle sem. Tak. A teď tam dáme ty bloky, aby to fungovalo. Vždycky takhle dáme vrátka dvoje a potom blok. Vrátka a blok. Vrátka a blok. Takhle se to opakuje. Ale potom to většinou nevychází, takže no, to se nic nestane, protože to funguje pořád. No a sakra, takhle nám to nepůjde. Mám to jedno. Tak začneme tudy. Tak. No a tady jsem zapomněl. Mám to jedno, já jsem nevím. Takhle. Co? A tady dáme zase vrátka, blok, vrátka, blok, vrátka. A tady nám to zrovna nevyšlo, takže to. A teď to už stačí jenom aktivovat a bude se to takhle utáčet. Ale já si tam radši vždycky dávám takhle na ty bloky, dřív než to spustím, takhle obsidian, který nejde posunout. Protože když tohle spustím,
tak mi to vyjede většinou tamhle nahoře. Tak vždycky si tam takhle dám, aby mi to nevělo. Ale potom to klidně můžete zničit. Ten na vás. Tak, ještě tady. Tak. A počkat. Já zapomněl, že tenhle blok tady být nemusí. Jinak by se to nespustilo. Nebo spustilo, já nevím, ale mně to tak nefungovalo. Tak. Takhle. Takhle. A takhle. A teď by se to mělo někdy otočit už. Ne. Já tady ten udělám blbě, nebo tohle je moc rychlej. No teď to nefunguje vůbec. No tohle nefunguje. Jo, to nefunguje. To jsem udělal špatně. No co na to nefunguje? Nevím. No tak teď jsem to už vůbec nepochopil. To zrovna nefunguje. No, nevím. To je moc. Musím tohle zrychlit, aby to fungovalo. Tak. Už to funguje? Jo, tak už nám to trochu funguje. Ještě tohle musím zrychlit. Tak. Ne. Tak ještě trochu. Tohle musím zrychlit. Nevím, někdy se to povede, někdy ne. No, se mi moc nelíbí. Tak to většinou nejde. Jo, co je to, musím asi zrychlit. No, tady bych to trochu zpomalil. No. Zrovna nám to moc nefunguje. Tak už jsem našel chybu. Tady nám to nefunguje. No, to jsem expert na chybu. Co je? Tak nám to nefunguje. No, tak to doufám, že nebude na dlouho. Proč to furt nefunguje? No, za to se nemluvám. No, teď se to zasrklo zase tady. Tohle je zase. Nebo no tak nic. To zase tady nefunguje. No. To nám zrovna moc taky nefunguje. Jo, už se to trochu rozchodilo. No, tak trochu funguje, ale abych vás moc nezdržoval, tak to už doděláme. Tak to teď doděláme. Ne, mám lepší nápad. Tak já to takhle vylepším, abych vás nezdržoval a po střihu se zase vrátím. Tak zatím, tak jsem zpátky. Tak tady koukněte na ten výtah. Sice je trochu pomalejší, ale to nevadí, že musíme vyzkoušet. Tak, teď nás vyvezeme dolů. Ale je to zatím jenom kousek, ale to stačí na ukázku ve videu. Když tak se můžete udělat hezčí a větší. Tak, už jsme skoro tady. Tak, jsme nahoře. No, nebyla to zase taková dálka, ale jsem takovou chvíli, co jsem to dělal. Dělal jsem i díl, ale ten už je rychlej. Tak, a teď zase dolů. Sakra, já to nenávidím. Ale vždycky, když jsem to většinou zavře. Teď se to asi trochu seklo. Ten výtah. No, tady jsem to mohl ještě dát bloky, aby to nevypadalo tak divně. Tak ale doufám, že se vám ten výtah
Jestli se vám video líbilo, tak dejte like a odběr.